Ó, dobre, a teraz dám, že spawn point, tak. Viděli, Dobre, už to mám. My se ještě teda jako učíme tady momentálně s banánem tady z těho toho Windows. Oh my god, to je to čuba. Čusí jim z další videa a dneska tady máme další dílstrop. Nejšílenějšího, co jsme popravdě našli na Windows 10 edici. Ano. Jak jsme hráli minule, tady s banánem. Vítejte. A dneska tady budeme teda pokračovat v těch levelech, co máme tady v té místnosti. Je jich tady strašně moc. A nevím, popravdě, jakýma začneme dneska, banáne? No myslím, že dáme old nějaké levely, to by jsem vyzkoušel. No. Mohli bychom, nebo bychom mohli udělat ještě nějaký easy mody, protože tak to jako to by mohlo být hodně easy, že jo, pro nás. No, alebo easy mody. No, a easy je, že bychom mohli dát ještě pár nějaký jiný, třeba možná, uvidíme. Nicméně má tady banán, tak je jeden krásný diamantík, ještě z minula. Pozor! Piš! A vlastně tady ten diamant to potom můžeme dávat tady do té naší Challenges Trophies Room, když tak to tam můžeme klidně ještě... Jdeme to tam hodit. Nahoď to tam. Collectibles? Oh, vlastně, když to, my to teď máme tady v tomhle tom. No a můžeme to tam dávat, paráda. Ale počkej, my to máme, musíš dát pryč, protože ona ta trofej je ze zelených. Ale ty modré jdu tam, pozri, tu náš. Blue slots, easy levels, trophies, diamonds, vidíš? A ty blue sloty, tam jdu diamanty. A máš pravdu, hej. Aha, to musíš čítať. To je redo, nebo jestli... Jaj, to nie je takto. To ne, to ne. Dobře, no, nevadí. Nicméně, doufám, že se vám bude tato videjko líbit. Pokud hodíte like, kdyby mu řekneme, já jdem 12 lajků, 1000 lajků, je to prostě úplně jedno, ale to bylo by to super, kdyby to takhle tak jak bylo. A takže pokud se vám bude videjko líbit, můžeme řekneme like. Nicméně jdeme do toho dál. Co má dál? U mě za 10 lajků bude další díl. Teďko máme... Pojďme na Disco Chameleon, či čo to bolo? Oh. Dobrý chameleon, ale... Wow, počkaj, tak to... Počkat, ale... Oh. Yes! Yes! Ja som to dal na prvý krát! Tak... Ja to skúsim ešte jednou a pokud sa mi to nepodaří, tak... Normálně půjdeme asi dál, počka, aha, když to vezmeš tady, tak to bude asi jednodušší, no. Dobré, nice, já jsem těž išel tak jisto. Mám to dať do té čestky? No, tak jako chceš, asi jo. Dobré, tak to tam budem dávat. Tady Mall of Bullets, dobře. Ty kokos. Ukaž to, hej. No. Jaj, to je na ten kraj. To jsem zase tu. Dal už 10x spam point asi. Já jsem si těž tu nadával, ale nechápem. Pojďme znova. What? Ok, dobře, tak tím pádem já už můžu letět už přímo odsuť. Nice! Prosím. Jo. Tak nevadí. Zase má to tu na... Spawnlo. O bože, jedně! To jsem nevypočítal. Ale tak to už dáš, věřím ti, banánko. Tak zatiaľ zober trofy. Já už mám. Já už máš? No dobré, tak já jdem na to. Já jdem tady už do té ender chestky. Počkám si na banána, pojď. Prosím. Pojď. Tak asi já jdu dál. Tak robí spad. Protože to je takový trošičku jednodušší, aby jsme furt se nespomnovali tam, že jo. Aha, okay. Yes or no. No. To čo je? Team leader of Autobots Optimus Prime? The leader of... What? Ano. Aha, to máme proletět tím, co si myslíš. Jaj, aha, jasné. Autobotů je Optimus Prime, ano, zelené. Takže yes. Tady máme teda odpověď. Aha. To je nějaký testík, hej? Next question. To je dobré. Square root of... No toto je, to je matematika. To je square root. Keby som ja vedel. Ale podľa mňa to je... No veď to vidíš vodu rovno, tak môžeš tam skočiť. OK, you like this map? Dáme ano, protože se nám hrozně líbí. Ano, velmi je pěkná. A kdybychom chtěli říct, že ne, tak by nám to stejně dalo, jakože ano, líbí se. já jsem se bral ten diamant, no tak nevadí. Nevadí, ale no. Nesmíš zomrit, lebo se ztratíme ho. No. Bipolar Či? Layers. To čo je?
Wow. Wow, tak to nebude ťažké, či? No tak počka, tam je jediná... NE! Počkaj, máš ten diamant? Jo, jeden mám. Dobre. No počkaj, ja som... Tu si tu zle si šiel. Ja musím k easy. Sakra, ale ten bipolár ten je docela ťažký, musím říct teda. Musíš trafiť presne do stredu. Poď. Yes! Jaký mám! Paráda! Dobre. Fakt to hrozně těžký, jak to máte prostě takhle. What? Já jsem ho vyhodil. Dobre, pojďme. Ok, Metallic Library. Oh, taka, wow. Ty kráso. No tak počkaj. No tak to bylo těsný. To bylo hodně těsný. To. Dobře, takže znova. Takže znova. A poď. Hardcore. No, tak, já už jsem viděl, jak ta voda taky cvá. Nie, já jsem šel do zlého levelu. Tak to dáme znova, no čo? Poď. Ne. Wow. Poď ještě jednou. Hele, to bys měl sebe. Metallic, to jsme. Ano, přesně tak, banánko. O bože, zle jsem skočil. A ne, dobré. Ajajaj. Nic? Ideme na ďalšiu mapu. To nemusím skočiť. Dobře, ja som to teda dal, mám tady, že dám sem rýchle easy trofej a jdeme dál. Digital, tam mal byť asi dilema, nie? A tam je dilema, to čo je? Wow. Let's go. Jo, tak to je easy. Yes. To bolo easy, ale to fakt hustí toho, to teda musím říct. Počkej, kámo, tohle si vážne vyfotím. Na miniaturu. Ako sa robí screenshot F4? Ja som teda nechtiel ako s banánem, ale dobře. Či F2? Hey. Tu nejdu screenshoty. Dej F1 a F2, ne? No veď F1, F2. A neukázalo mi, že urobili ste screenshot. Settings. Nevadí. Urobíme print screen. Tu si odložíme trofeje. Open command, open chat. Je tam vôbec taká možnosť, že screenshot? Asi ne. Keyboard, mouse. Pick block, drop item, hotbar, sprint, strafe, open, command. Není toto, haha, nevadí. Počkaj, si aký dám teda print screen, tak. Klik, you win. No, to sa dá ako dělat, no, žiadny tej screenshoty dělat nebudem. Chemical plant. Ja to tam... Aha, dobre, už ma to portlo. Oh. No ty krásu, hej, tak to vypadá docela taky zajímavé. A počkej, to zase tie jednotlivý ťupky! Tak počkaj, to tak... Počkaj, to není voda! Kde je voda? Aha, v strede. V strede je voda. Jenom ve středu? Hej. Iba ve středu. Alebo štvrtok. OK, ideme. Máš to? Dal si to? Ešte nie. Ja to mám. Ja som bol od toho fakt asi, že centimeter. A tak, nevadí. Skúsim znova, počkaj. Poď. Zvedavý, honem. Čekám, prosím. Yes! Wow. Oh, yes! Dobrý, you win. Dal si diamantík, dobre. My teda jdeme na boss battle, boss level. To jsem zvedavý. Inferno, a pak tady máme ještě mix, jo. Tak si dáme boss to čo? Aha. No dobré, jdeme. Takhle. Jo, a to vypadá hodně hustě, teda musím říct. Čo? Tak toto. Ale je to teda hodně hustý, teda musím říct. Toto je sila. Já, tak já to udělám jednoduše, to udělám takhle. A jdeme na to. Koukaj tě lidi, že teď to dám na 100%. Čuš na to. Mám to! Ako to, že si to spravil? Lalalala. Nevím, jestli to třeba takhle ještě bude. A! Bosskou trofej máme. Můžu to na hlavu? Už máme, hej. To musíme potom dát do té místnosti k tým. Čekaj. Yes! OK, you win. Dobře, ještě tady si dáme teda poslední, což je mixed levels. Easy levels mix. Aha. Wow, toto vyzerá ako v cirkuse. Čo to je? Kde mám skočiť? No,
Tak to je docela ještě jako těžší než předtím. Koukám, že no, furt ty lagy furt jsou. Troška, hej, troška to tam cítit. To jste dal, jo? Nie, čo, nedal jsem to. Proč mi to teda píše Juvin? Ach, jaj. No tak, ale no tak neprolezu. Když se to vždycky v polovině na začátku sekne, to je vážně hrozný potom. Mě právě, že nevím trafit prostě... Kaká děl, aha. Wow. Jo. No toto ne, toto je moc těžké. A tam tiež je nějaká trofej, alebo něco také? Já právě vůbec nevím. Já si musím vypnout ty oblaky, aniž nevidím. Video. Malém. No, ideme na to ešte raz. To akože, to stane. To sa nedá. Tak počkať. Kadiaľ skáčeš? Cez ten stred? To sa nedá. Bez celu to nejde. A nebo chceš dát nějaký jiný level, že bychom přestřihli a dáme jiný? Tak můžeme dát i jiné, ale to se nedá. Ale mě zajímá, co je na konci, tam musí něco být. Tak ty mixed levels třeba dáme někdy jiný. Dobré, tak pojďme, nedáme ty věci na ten místo? Dobré. Okay. No tak jsme se tak nějak trošku s banánem rozhodli, že prostě mixed levels není momentálně pro nás, ještě na to nemáme jasný. Ano, je to pro nás moc ľahké. Jo, ne, prostě dáme ty věci nahoru, aby jsme tady krásně vyplnili, protože těch věcí tady jako máme docela dost. Takže, hele, 4 a... Já mám 3. Počkej, kam tady boss schools and mix schools, aha. Tak no. Toto sem, tak. Special stages to ještě nemáme. To ještě ne. Raz, 2, 3 a 4, super. Woohoo! To měli udělaný. Ale the Omega Eye. Je to sú tie special stage, aha jasné, to sme neboli na tom mixed o toto. No tak to ešte bude zajímavé, popravde musím říct. No, dobře, dáme si hard, nebo dáme reverse, nebo old, ty si chtěl old, vy? Hej, poďme na old, to vyzerá dobre. Dobre, dáme nejaký ten old school dneska, a jakou? O? Medium a... Aha, harder? Insane harder, tam je insane? No. Tak to nevyzerá dobre. Dobře, from Mega Dropper 2. Tak ideme na toto. To je čo? To je medium. Tak toto vyzerá. Toto si pamätám, hej? To bolo v dropperovi. Mám to! Joj! Ja to nemám. OK, tady je old trofej. Pohradne možná aj tady tohleto mapa je niekde na... Google, že proste, že to môžeš ako mít takhle nejak, ako proste môžeš vyfotiť. No. Táhnout. A najhoršie je, že ja musím behať celú tú cestu až naspäť, lebo ma to spawnuje tam pri tom začiatku. Jo, jasný, no. No chápeš, ale sa mi nechce. Je na prd, úplne potom. Teraz to asi... Aha! Ja na tohle nemám nervy. Ale... Posledný krát vyskúšam, hej, dobre? Posledný pokus. To čo má? Čo má hitlo? Tak, prosím. Prosím. Oh my gosh. Ja som to teda tady už dal, že sme to vyhráli. No, Vendalko to z nás vyhral. A dáme teda další. A to je Final Frontier 2. To je harder. Harder. Oh my god. Dobře, tak to vypadá docela dost těžké. Dá se jít cez ten stret? No. Je tam díra? Ale mně to nejde. A je tam díra, fakt. Víšte co, já si hodím takhle ten spawn point ještě tady. A já si musím hodit, lebo já to nechcem běhat znova, daj mi práva, nemám práva. Ty ne? Nemám. Já myslím, že ty máš taky. Nemám. A čože? Tak daj mi spawn point a idem na to a já to zvládnem. Spawn point. Zkusím schválně dát normálně OPE. Dobré, a teraz dám, že SP.
spawn point, tak? Dobře, už to mám. My se ještě teda jako učíme tady momentálně s banánem tady z tohoto Windows 10 verzí, takže je to taky trošičku ještě jako... Oh my god, why is this happening to me? Já už nechci! Jsi šel znova? Já? To ako? Aha, tak toto... Jasné, jasné. Už viem ako na to, už viem asi ako na to. Počkaj. Á, bože! Nechcem byť noob, ja to chcem zvládnuť. Nechcem byť noob. Jo, čo toto? Prosím! Teraz to príde! Ach, bože. Tak, prosím, teraz. Prosím! Poďme na ďalší level. OK, mega... Cake tip phone. To je koláč? Wow, to je pekný koláč. OK, to zase máš trefiť vážne, jo. Tak to nic, to som netrafil. Tak nic. Hop. Wop. No tak, veď to... Proč sa to laguje? Teraz to už zvládnem. Tak nezvládnem. Ja nesnáším, jak sa to proste laguje, tá Windows 10 verze, to je strašný. Ja tu mi to tady jde na 140 FPS a pak proste letíš a jednou trh. Já úplně nechápu, proč se to tak nazvěděl. Trh, to čo malo. Jako, já nevím, ta Minecraft verze... Oh my god. Edice by se měla trošičku jako asi updateovat na to, jako já nevím, jako mi to přijde nějaký divný. By the way, banane, dal jsem to. Ako to je možné? Krása. To oni si povedali, že... Čo keby sme spravili Windows 10 edíciu a všetko proste z Minecraft normálnej verzie prehodili tu a potom sa na to už vysrali, už nič tým nerobili. No ja si nechmyslím, asi to tak je, hele. No tak proste, ak na čo tam nejaké zmeny robiť, keď nemusíš? No. Tak tesne, preč? Ja už to teda dal, neviem jak ty, ale poď. Ja som to tiež dal, takže môžeme ísť ďalej. Aha. OK, dobre. To som teďko aký nedal, dobře. Ja tiež. A počkať. Teraz. Poď. Mám to. Povedz mi, ty máš nejaký hack? Ty si hacker, ty si nejaký cheater. Prečo by si ja mám cheater? Neviem, ja neviem, ako to robíš. Ja neviem. No má, proste skočím, padám a som tam. No. To musí byť tá voda okolo. Jo. Nemôže byť v strede. To už by som to mal hneď. No, ale to... No. Napíšem tvorcovi tejto mapy, že ho nemám rád. Poďme znova. Teraz to dám. O! No ja som to... Ten emerald, takže ja už som... Dobre! Páče! Ja som časem... Ako to, že ťa sem portujem? 2, 1... Mám to. Yes, dobre. Mám to aj ja. Let's go! Je to easy. You win. Iba som čakal na ten nápis. You win. Jo, jasne. Tak, teraz čo to tu je? Sportive Strike. Supportnout, hej. Difficulty harder, ty tu nejsi. Easier, to jsme měli, sportivý strike, jo. Takže ideme na... Aha, tak toto som nevypočít, toto som zle šiel. Dvomale. Tak to... trošičku těžší. No tak toto, hej, to teda bude trošku akože horšie. Aj fakt, ja som mal tiež teraz také lagy, sa to tak trhalo. Si to trhá, já nevím, prosím, ale ta, já nevím, jestli to ještě jako takový nestabilní ta verze. Oh my. Veď povedz mi, ako to robíš, prosím. Prezraď mi tajomstvo. Se pak podívej na mě, kamarád. Tvojho úspěchu. Mám to, you win. Hii. Ty vyhrál jsi tak, já... už nějaký se
tomhletom? Nie, asi nie. Jeden som vyhral. Ja to vidím tak, že ty budeš vyhrávať a ja budem iba čakať na teba. Tak to je mega hustý. Kámo, to je mega! Nie je zle! Tak to bolo dobré. Ale to je hodne easy a to bylo fakt jako podívaná, jako... To hej. Veľmi pekné. Počkaj, kde sme teraz boli? Aha, Diamond Dance. Mushroomized. Už ma... To portlo. Prosím. Yes! To je pekný level. Prostě všude máš jenom takovýhle hezký houbičky. Houbičky, jej! OK, 7 levelů už máme teda za sebou tady v tomhletom oldu. Já si myslím, že v dnešním díle bychom mohli krásně projít takhle ty levely, protože tady tyhle ty old levely jsou vážně lehký. Toto je harder. Hot Pursuit 2, to je jak Need for Speed. Těsně. Lidi, pokud jste někdy v životě četli časopis Skore, tak to napište do komentáře, protože já jsem to jako mladej. Mladej, tak jsi už. jako malej jsem hodně čet Skorečko. Teď už jsi starej, tak teraz už nečítáš Skorečko, ale... To mi teda nepřijde jako nějaký moc extra těžký level. No, tak tebe možno nie, ale mě ano. A už jsem to dal. Super! Máme you win, nice. A máme teda Bank. Asi předposlední level, to je teda Median. Není to ten boss level? Ne. Aha, tu není žádný boss level. To je zvláštní. To je, hej, toto ráno. Aha, to je takéto. Vážně jsem to nedal. Máš yes, to? Mám to. OK, tak jakož banán má, tak já tam teda nebudu, ale tady máme Hopper of Souls 2. Insane Harder. Tak to chcem vidieť. Čo to je za level? Keď to je Insane Harder. Tak to už nezvládneš, to už nezvládneš. No, ale to teda... Wow. To je docela dosť zajímavý level, ale nepřijde mi zase těžký teda. No. Počkej chvilku, já možná asi vím jak na něj. Tak možno je to úplně easy, ale nás chcú oklamať. Wait for it. Wait. Skoro, už som... Ale ja už asi tiež viem ako, Aspoň myslím teda. Tak a poď. Wait for it. Oh my god. Ale jasné. Ja už viem. No. Takže znova. Wait for it. Oh my god. Wait for it. No! Tak ešte raz. Tak, už to půjde, věřte mi, teď to dám. A, já už těž vím jako, už jsem to teda skoro spravil. Ne! Už vím. Fialová barva. Já mám rád fialovou. Pojď. A tam je ten soul sand a tam nevidíš potom na spodku, nic. A já se vždycky zabiju o tu fialovou, já tam moc blízko jsem, moc brzo to dám. Já se zabijem o ten soul sand. Pojď. Lebo se už nevím dostat do středu. Mám to! Prosím. To mi nehovor, že proste... Tá! Ja to ešte skúsim. Dokonalosť, hej? No tak poďme na ďalší level. No ja myslím, že by to možná pro dnešek stačilo, pretože... Toto je hrozné. Udiali sme tých level rate, tých oldu, úplne sme udiali všechny, takže by sme možná mohli odevzdať tých trofé. Chceš povedať, že ty si urobil všetky? Jo! Toto ja nemôžu, hej. Ja som spravil asi dva, alebo jeden. Hala. Aha, tento je nakrivo. Musíš ho otočiť. Aha, ja ešte mám dva, jasné. Či jeden. A prečo? Prečo? A čo? To je žltá. Ja, to je žltá, ja som myslel, že to je zelená. OK, žltá bude teda gold, to by mělo být redo, to by som mohli udělat příště a ještě hard. No, tak to bude strašné. A potom sú, potom ešte ten special stage, jak budeme toto, ak sa nám toto otvorí. On these frames, ale to bude kdy, hej, to jako já popravdě nevím. Ktoré musíš niečo dať. Aha, že 2 centky. Co je vlastne tady? Kde? Tady sme byli, to ne. No, ja pravde neviem, ako co sa vlastne stane. Ja, čo ja neviem? Když to pak dáme. Možná by sme museli dať ty boss levely potom, no. No, asi hej. No, uvidíme. No nicméně, to bude asi příště. Uvidíme.
uvidíme, jsem zvědavý, jak to dopadne. Doufám, že se vám videjko líbilo, pokud hoďte like, uvidíme se někde příště u dalšího, dalšího dílu. A asi čus. Čus.